Takže ahoj lidi a vidíte u dalšího videa z mého jídla a pití. Takže proč tu mám vlastně dneska krigly? Tak je tu mám z toho důvodu, že vám chci povykládat trochu o historii tady těchto kriglů. A navíc už jste mnohokrát viděli některá má videjka, kde si z určitých kriglů dávám pivo, nebo si do nich i leju něco jiného. V některých mám i šťávu, nebo nápoj, nebo léky si v nich připravuju, nebo občas aj čaj, ale osobně teďka to bude, co se týče piv. Takže co se týče Pipsonu, tak osobně mám nejradši Stellu Artovou. Ukážu. Tady je vlastně podtácek Stella Artova. Takhle to nějak vypadá. To je osobně mé nejoblíbenější pivo a momentálně ho tu nemám. Ale po výplatě jsem si tak přemýšlel, že bych si koupil aj právě sklenku na pivo Stella Artova, no. Takže to byla jenom taková má vsuvka o nejoblíbenější pivo a teď vám budu vlastně vykládat tady o tom skle, co mám před sebou. Takže vlastně první, co tu mám, tak je Černá Hora. Není to půl litrovka, je to litr. Takže dvě piva se tady do toho krásně vejdou. Osobně já nevím, odkud ho mám. Ale co se týče táty, tak ten říkal, že prej jsme na školním výletě nejspíše byli v pivovaru Černá Hora a tam jsem si ho nejspíše koupil. Já osobně si to nepamatuju. Já si nepamatuju hodně věcí. Ale jako osobně, co se týče třeba piva Černá Hora, tak to mě chutná. To chuťově není špatné pivo. Kdo pije? Kdo pivo pije, muzice platí. Vezmu ho do nebe, andělé svatí, já jsem pivo pil, muzice platil. Když jsem šel do nebe, pán Bůh mě vrátil. Na pivo vrátili? Co? 110 let akcionářské společnosti pivovarní, 10 let pivovaru Černá Hora AS, 476 let vaříme pivo Černá Hora 1530. No jo, zajímavé, vlastně to si můžu odpočítat. Ze sňatku Kontesy Terezy Friesové Rudolfa Čenia 1907. Pardon, že jsem to možná přečetl špatně. Ale ten obrázek je fakt pěkný na tom. Na té litrovce. No, tak to je Černá Hora. Tak, pak druhou tu mám Ostravar. Tady tuhle sklenku do výšky mě vlastně dovezl děda z Ostravy, jak jinak. A jako pivo Ostravar není špatné, chuťově. Master je taky dobrý. Takže jako žádný problém. Tak, co tu máme dál? Pak tu máme. Myslím na jedno, někdy i na dvě. Osobně je to reklama, spíše je to dvojsmysl, protože on se jí vlastně dívá na prsa. A pak vlastně ona má v ruce i pivo, takže. Ale je to pěkné. Jen je škoda, že vlastně na tomhle půl litříku, že tam není označená ryska, kde je půl litr. I když u tady tohle pivo, teda spíš u tady této sklenky, je to celkem jedno, když se tak vezme. Jo, vypadá to pěkně. Tak, osobně jsem ho koupil u nás ve městě na Prioru, ještě předtím, než Prior kompletně zrušili, předělali a teď prakticky tam skoro nic není. Tak, pak tu máme půl litřík, tady ten Gambrinus. Osobně Gambrinus není špatné pivo. Když není na výběr, tak si ho dám, co se dá dělat. Jako dá se pít. A ta sklenička je velice pěkná. A tam krásně vidět, kde je půl litr. Tady nemám prst. Tady je vlastně půl litr. Právě se i dobře drží. Vejde se tam celá ruka, se tam krásně vejde. Jo, vypadá to dobře. Tak, pak tu mám Staropramen. Ten jsem koupil na burze. Už ani nevím kdy, protože už je to dlouho. Jo, ten je pěkný. Tady je půl litr. Vlastně. Jde vidět. Jo, jde vidět. Takže tady je ten půl litřík. Pak tu mám vlastně Plzničku, půl litr Plzně, teda půl litr na Plzeň, takže
Ten je pěkný, akorát mě na něm štve jedna důležitá věc a ta, že vlastně tady, kde mám teďka prst, tak tady je půl litr. Ale ta ryska vůbec nejde vidět. Ve špatném světle nejde vůbec vidět. Takže jako osobně tady tento, on vypadá pěkně, ale oni tu rysku měli udělat výraznější. A i třeba černou, jak to má ostrovar, a ne takhle to odfláknout. Pak tu mám vlastně sklo české Bohemia. Jako je velice pěkné, je to polobrus. Ale vypadá to dobře, mně se to líbí. To jsem koupil na burze. Se mi tam strašně líbilo. Tak a poslední, co tady mám, tak je tady ten půl litr Starobrno. Mně se teda moc nezdá, že je to půl litr. To mě teďka netvrďte, že tohle je tohle. Tyhle dvě. Jako na tom je napsané, že je to půl litr, ale já tomu moc nevěřím. Jako osobně tady tahle sklanka má asi největší historii, tak ta má takovou historii, že vlastně jak jsme jezdili na burzu a měli jsme tehdy ještě hodně věcí, tahali jsme sebou i vozík, kola, všechno, tak vlastně tahle ta sklenka prakticky, tento půl litr, se po dobu 10 let nebo možná i 15 let neprodal. Ho nikdo nechtěl. Jezdili jsme tam, zpátky, a dokonce teďka jsem byl na burze a měl jsem u něho cenovku 20 korun a nikdo ho nechtěl. Tak jsem si říkal, že ho dám do své sbírky. I co, žádný problém. Tak lidi, tak to byly vlastně moje půl litry. Tak jo, tak se uvidíme u dalšího videjka. Tak ahojte.